chlapci, hej, chlapci, je čas opustit Matrix. Ženský jsou absolutně k hovnu. Nebudu s někým, co musí 9 měsíců být nešukatelný, aby mi porodil dítě. Hej, proč bych se kurva limitoval na jednu ženskou, když jsou stejně zbytečný? OK, zdabluju svoje příjmy seminářem od Markuse Revolty a potom BAM! Nějaký typky si propašuju, skočí na můj dick. Hej, chlapci, jestli jste dozvěděli o tom, jak být top AG jako já, stačí subnout můj seminář Tier 3 Sub, Prime Sub a vlídneme na to, OK? Ženský jsou sociální konstrukt, Matrix, můžete z toho utíct. Můžete utíct z vaší nudné práce, z vaší nudné fabriky a začít žít život jako já, tak, jak si ho měl muž užívat. Muž je lovec.